Asi víte, že mám speciální vztah k autům. Miluju auta. A když se někde škodí autům nebo nějaký influencer škodí autům, tak to dokáže vytoučit. Jestli nevíte, co se včera stalo na Instagramu, tak Datel se rozhodl, že přijede tady k nějakému influencerovi, co má pár desítek tisíc followerů a dělá TikTok streamy a posprejuje mu celý auto. Aha. Ty říkal, že si to vyžereš. Přiznám se, že mě to lehce znepokojilo, když jsem to viděl, protože já se k normálním věcem takovým jako vůbec nevyjadřuju. A to moc dobře sami víte. Všechny kleše, beefy a tak dále, tak jdou úplně mimo mě. Ale tady z nějakého důvodu mám nutkání, nevím proč prostě, potom natočit video. Asi se ze mě stává moje reakční kanál, nebo já nevím. Ne, to snad ne. Já mám rád svůj content, zůstanu rád u něj. Co se včera stalo? Datel přidal tuhle krásnou fotku. Teďka, co jsem pochopil, tak na Instagramu, na TikToku, tak se hrotí jako Chony a Datel. Kdyby nevěděl, tak Chony dělá TikTok streamy ještě s jedním borcem, ten kvůli nějaký sázce si vyrval zub. Chony kvůli tomu, že prohrál TikTok duel, tak si třeba zbíječkou normálně sundal kachličky v koupelně. No, chápeme se. No a ten Chony tak údajně na storyčkách nebo na nějakým TikTok streamu údajně zveřejnil telefonní číslo Datla a Datel se mu odměnil tak, že mu posprejoval auto. Co? Tady přidal fotku Datel, krása. Tady hnedka první komentář, nepřijde mi to úplně ok. Já s tím úplně souhlasím. Mě fakt jako nic moc nerozhodí, jo? Já už jsem tady nějakou dobu na YouTube. Celkově sleduju YouTube ve velkým a nějak mě nic nerozhodí až jako na tohle, jo? Tady jsem si fakt řekl jako, že co to ku... Jo, a ještě bufí, kolikrát mě zveřejnili telefonní číslo, takže kdybych měl všem lidem sprejovat auta, ty, co mi zveřejnili telefonní číslo, tak nedělám nic jiného. A nebylo to kvůli té fotce, bylo to kvůli Reelsu, který přidal. A to je přesně tenhle sen. Tam byl jeden z... který zveřejnil moje telefonní číslo. A jo, hele, šel nakoupit barvy, tady vidíme barvy laky a kupuje laky, které jsou jako nesmytelný. Otázka, jestli to je pravda, uvidíme, hele. Jo, přijíždějí prostě k autu, je to on, jo, podle SPZky nějak a teďka mu jdou prostě posprejovat celý auto. Ve dvou takhle, ještě si to natáčej. Nevím, já když se na to koukám, je mi nějak divno, mám pocit, jak kdybych koukal na nějaký krimi zprávy nebo něco takového, jo. Regulární vandalismus. Kostíky, bro, kostíky. Jo, kostíky mu tam ještě vy... No. Ježišmarja! Ty říkal, že si to vyžereš. Dobrou chuť. Dobrou chuť, jsem tady, byl dobrou jsem tady chuť. Fantomas. Jo, výborný, teďka na ně někdo zavolal tam asi něco, jo, a ujížděj. Krása. Máš za to ty za to telefonní číslo, vole. Ty si budeš pamatovat. No, a to je celý Reels. S tím, že Chony tak na to zareagoval nějak takhle. Co skupená datlovská? Přijde to normální tohle? Tohle dělat, ty koště? Ty z***e, víš, kolik to bude teďkon stát opravy? Ty koště, fasujete všichni, lidi, prosím vás, před zhruba před půl hodinou jsem vyšel z obchoďáku a tohle jsem takhle našel, moje auto. Za tady to fasuje von. Počkej, Baty, počkej, jo. Lidi mi řekli, že ho tady viděli to koště i s tím Willy Wonkou z Candy Lifeu, to koště s***ný, natočil je, mám i záběry. Jenže poslouchej mě, kryso, dobře, já nejsem krysa a já si tě najdu. Věř mi, že udělám posádku a pojedu tam a ty budeš hoře. Dostaneš ty i ten Willy Wonka. Oba dva dostanete takový... No dobře, jo, prostě hele tady, prostě tady mu říká, že vezme svoji posádku asi svý kámoše a naběhnou třeba na něj ve 20. Takže asi se můžeme těšit na pokračování, samozřejmě, aby se ho vytřískali co nejvíc. Je mi jasný, že to je uměle zkonstruovaný. Prostě zrovna tyhle dva, proč by se beefovali. Tam není nic jiného v tom, než aby šli do kleše a vydělali z toho nějaký prachy. Nic jiného v tom nehledejte. Ještě má v bio Datel je hashtag confident. Ach jo. Mě jediný, co zajímá, jestli ty spreje jsou real nebo ne. Ale jak říkám, ve finále, tak to je úplně jedno, protože když jsou real, tak tady nabádáš všechny, že problémy by se měly řešit tím, že uděláš nějaký trestný čin, že trestný čin se vyřeší lepším trestným činem a sám si udělal trestný čin, nahrál si ho a dal si ho na reels, což já nevím, jestli jsi tak blbej nebo ne. Takže proto se přikláním, že nemuselo by to být real. Ale zase ale sám potvrdil na storyčkách, že to je real. I kdyby to bylo nahraný, tak stejně furt nabádáš ty lidi k trestným činnosti, furt jako ukazuješ tu image jako trestňáka, takhle se řeší problémy. Já nevím. Jasně, teď si říkáte, dobrý, tak to použil prostě nějaký sprejky, co se dají smejt a tak dále. Hele, asi jo, já nevím, ale Datel zároveň na storyčka dal, že auto máš hezký, ale chyběl tomu tuning, jo, teď tady dává zase kus videa. A tady jsou storyčka, jo. Díky moc všem, kteří mi poslední dny dávali tipy, kde se pohybuje. On vyslal armádu lidí, ať ho jdou stalkerovat a posílat mu ještě, protože kde se pohybuje. Jenom protože udělal nějaký nejspíš fake beef prostě spolu. Přijde mi to úplně de... A tady, že někdo odpovídá, není to smívatelný a on, že trvalá. Což otázka, jestli použili reálně tyhle laky, ukazovali, že jedou nakoupit. OK. Upřímně v ruce na tom videu drží dost podobný laky, jo, protože zepředu je černý a zezadu zbytek je bílej a drží nějaký bílý laky. Takže teoreticky by to mohlo být ono, ale já bych se vůbec nedivil, kdyby to byl fake. Přece jenom Vláďa už Datlovi dvakrát takhle posprejoval auto. Hotovo, pohoda. Opakovaný vtip není vtipem. To už se jí zaznělo, ne? Ale hele, dobře, dobře. Pohodě, Datle, jenom si nebyl originální.
alert. Beru, proč ne? Jenom si upřímně myslím, že Datel má svých problémů dost. Navíc bude táta, tak mi tohle video přijde naprosto mimo. Jakože úplně. Úplně. Když si bude táta, tak mi to nepřijde jako nejlepší vzor. Neříkám, že já jsem nějaký ultra vzor, jo, ale tak je mi 21. Datlovi nevím, kolik je, 26. Možná by to mohl mít ještě víc v hlavě v pořádku. Akorát, že vůbec. Já nevím, nejsem budoucí táta. Nenatáčím trestní činy a nedabádám lidi k trestní činnosti. Protože když se tady podíváte na ty storička, tak tady dal, že takže si vlastně udělá trestný čin. Zveřejnit telefonní číslo je také trestný čin, takže teď se uvidí, kdo je konfident. A tohle vlastně na to by přišlo úplně to nejhorší, úplně vlastně zvrácený, že když někdo udělá trestný čin, tak ty to jdeš vyřešit tím, že si to natočíš a uděláš jako další trestný čin. A jakože teď jsem větší borec, protože jsem udělal jako větší trestný čin. Já nevím, já fakt nevím, kámo. Tady má ještě záložku Čony, takže tady, hele, prostě už tady mají týden nějaký beef, jo, já to tady projedu, prostě beefujou se, přijde mi to teda hrozně jako fake beef, jo, myslím, že video o tom dělá Sibiřan, já nejsem reakční expert, na to je tady Sibiřan, ale přijde mi to jako hrozně zkonstruovaný beef a je mi jasný, proč to dělají, jo, aby se vybífovali, aby pak šli do kleše a vydělali z toho nějaký peníze, chápu, ale co všechno musíte udělat pro to, abyste upoutali pozornost, mně to přijde, že ta hranice se hrozně jako až jako utrhla a zvyšuje úplně jako, co budete dělat dál, jako příště jako přijdeš k němu a odpálíš mu auto. To jako před barákem, jakože ha, tady máš mé C4, takhle ti tady hážu pod auto. Ha, dobrý prank, ne? Hlavně, že z toho mám reels. Já ani nevím, proč na to reaguju. Já fakt nevím. Jen mi to přijde už jako prostě moc, vole, já nevím. Asi to je z důvodu toho, že třeba když jsem přijel do Itálie, tak mě poškrábali celý auto a objeli mi ho klíčem, takže asi k těm autům mám nějaký speciální vztah a fakt mě to jako fakt mě to dokáže naštvat. Otázka je, jestli to je real nebo ne. I tak jako nabádat k vandalismu mladší publikum, což 100% Datla nemůže sledovat nikdo normální, to se omlouvám. Ale když už máš nějaký fanoušky, tak to 100% budou mladší diváci. A teďka je vlastně nabádáš k tomu, že když máš nějaký problém, běž mu posprejovat auto a běž mu jako zničit jeho majetek. Hrozný. Prostě celkově omlouvat trestný čin tím, že uděláš ještě větší trestný čin. Mi přijde naprostá blbost. Ale upřímně takový dost tradiční video, co točím a celkově mě spíš zajímá váš názor, proto to asi točím. Napište, klidně se rozpovídejte dolů do komentářů. Mně už to celý přijde totálně za hranou a prostě mě to fakt vytočilo. Místo toho, aby Datel prostě využil to, že teda byl v tom kleši a teda nějak motivoval lidi ke sportu, jo, což není nic špatného. To může dělat, to je podle mě super. Kamo, ale tohle. Když si vezmu z toho, že začínal točit Shakes and Fidget a dělal let's play, tak teď potřebuje dělat tohle, aby se furt o něm mluvilo. Já to chápu, proč to dělá, protože bez toho tohle, tak se o něm nemluví a chápu, že když jenom boxuje do pytle, tak to nemá tolik lajků a tolik zhlédnutí, jak když jdeš někomu posprejovat auto. Já tomu rozumím a chápu, že bez toho, až bys tohle udělal, tak se o tobě nebude mluvit. Ale tím pádem si vůbec nemusel prodávat svůj YouTubeový kanál a mohl si točit videa. Upřímně myšlenkový pochody vůbec Datla nechápu. Jestli někdy budu dělat takovýhle mě prosím propleskejte. Já neříkám, že dělám nějaký skvělý content, jo. My taky děláme crash testy s Felicí, my taky děláme crash testy s Kliem a tak dále. A taky neříkám, že jsem nějaký super vzor. Jenom tady se bavíme o tom, že já si jdu zničit vlastní auto na úkor vašeho pobavení. Pak už je otázka, jak moc to koho baví. Tady to je čistý bizár. Krupe, nevím, jak bych se cítil jako firma, když hned dva příspěvky potom, nebo vlastně o příspěvek, tak je tady soutěž o nábytek s nějakou firmou. Styleart.cz. Já bych ta firma, tak nevím. Oh my God. Oni dělají prostě soutěž o nábytek a najednou tady dropne to, že jde prostě posprejovat borcové auto. Ach jo, dejte odběr, napište mi dolů do komentářů, co si o tomhle myslíte a vidíme se zase u nějakého dalšího videa. Nebojte, nejsem reakční kanál, jen jsem měl nějaký nutkání to ze sebe dostat, jo? Tak čau. Ach jo.